Tohle je vzkaz pro všechny, kterým se nelíbí moje změna od roku 2012 umělce Marcus Revolta, toho, kým jsem teď. Ti, kteří říkají, že bych měl svoje, dejme tomu, staré songy smazat, protože už některé věci, které tam říkám, neodpovídají tomu, co říkám teď. Já mám lepší nápad. Přestaň mě sledovat. Já nemůžu za to, že mi nestíháš. Já reprezentuju seberozvoj. Já reprezentuju vývoj. Já reprezentuju revoltu jako odboj. A bojovat proti systému je i vydělávat peníze. Já nemůžu za to, že jsi zaseklej v názorech jako zůstat průměrný. Chceš zůstat průměrný? Buď průměrný. Chceš žít od výplaty k platě? Žij. Já chci pomáhat lidem, inspirovat lidi, motivovat lidi, být za to dobře zaplacený, abych to mohl dělat lépe. Pokud máš s tím problém, přestaň mě sledovat. Pokud mě přestane sledovat 60 000 fanoušků, kterým se líbily moje názory z roku 2012, OK, žádný problém. Já vás nepotřebuju. Já jsem tu pro lidi, co jsou pozitivní, chcou makat, chcou dřít, berou si ze mě to, co vidí, že tyhle člověk maká, inspiruje, motivuje od drog, motivuje od alkoholu, motivuje lidi, aby vydělávali víc peněz, aby na sobě pracovali, aby byli morální, aby byli úspěšní. Pro ty lidi tu jsem. Pro ty, co chcou být úspěšní. Nejsem tu pro ty, co chcou řešit, jestli jsou v životě spokojení a jak se cítí, pro ty tu nejsem. Já jsem tu pro maniaky, co chcou být úspěšní. Pro ty tu jsem.